Jsme zpátky s dalším dílem Legendy Grimrocku. Ahoj. Teď přesně nevíme, co dělat, tak budeme chodit sem tam a snad narazíme na něco užitečného. My jsme se ztratili. No, Tak je to dobrý. pár věcí ještě víme, ale snad to bude stačit. Takže nemáme prozkoumaný tenhle ten roh tady vlevo nahoře, takže se tam Kam mrkneme. jdi? Byli jsme nějakým tunelu naposled. Tunel, no, byli jsme v krystalových dolech. Pak všechny jsme přestrojili. Ale maso! No, budeme se sbírat maso, už nám dochází jídlo. Tak, tomu jsme se vyhejbali z jednoho jednoduchého důvodu. A to je ten, že to tady vypadá hodně nebezpečně. No, dá se tam něco hodit někam? No, nevím, nevím. Tak rychle, jdi. Je páka, která nám asi pomohla. A co udělala? Tamhle je Power Gem. Asi tady sundala tu mříž nejspíš. Utušení. No. Takže tamhle je nějaké bezpečné místo. Tak hned to tady dojde, tak tam můžeme doběhnout, jestli to stihneme. Jsou tady, jak se zdá, nějaké bezpečné plošinky občas. Jsi si jistý, že jsme tady nebyli? Jsem si jistý, že tady neprošla mapa. Mimo natáčení, že jsme tam taky nebyli. Ne, tady jsme ještě nebyli vůbec. Nebo možná jsme se tady někdy Houba. zastavili. Jenom jsme tam nakoukli a pak nás to odradilo. Takže co je Se tady? nedivím. Tady je všude smrt. A tady jsou mříže nějaký. Zavřený. Nevíme, co tam je. Tak je otevřít, milý Lojzo. No, jak je mám odepřít? To je otázka. Tamhle je další z těch pák. Tam se pravděpodobně další z mříží zasunula. Ještě tam jedna zbývá. No, tak tam dojdi. No, zkusím, ale nerad bych přitom přišel o život. I. Jsi minul. Ne. Tady je nějaký zlatý klíč, tady je bezpečné místo, ale nezvládli jsme to. Dostali jsme jeden Upsek. zásah. Tamhle máš. A tam je nějaký kamenný mudrec. Takže tamhle je páka. Co nám řekne? Jsem levé oko. Viděl jsem, kam dopadl meteor. Něco takového jsme někde viděli, nebo ne? Co? Nevím. Je to levé oko. Kde má pravý oko? No, kde má pravý oko? Levý oko kouká, vidělo, kam dopadl meteor. Tímhle směrem někde kouká. Možná někde by se měli kopat, když tam něco dopadlo. Tak kopej. No jo, ale tak kde? Tady je sakra. Co? Tak abychom ho zvládli. Já to šťastné, no jo, jsme ťafí, ale přepnuli jsme třetí páku. Takže si můžu sebrat Power Gem. Zkusíme to. Něco slyším. Slyším já tu nepěknou nestvůru, kterou jsme zastihli jednou. Na kterou nic nefungovalo. Tohle je na odkouzlení elementálu. To je elementál. No, to byl vzdušný elementál, ale bom. Tady někdo přijde, ale tady něco leží. Musíme se Tady nějak. někdo přijde, okej, háček. No, co to je za náhrdelník? Náhrdelník. Spirit Mirror. Duševního zrcadla. Nositel získává zkušenosti 25 o 25% rychleji. Tak to To je není někomu, kdo špatný. často umírá, ne? To spíš potřebuje hodně bodů. Myslím, že náš Minotaur potřebuje docela. Ještěrka, ne?
Minotaur potřebuje Ještěrka je na tom schopnosti. nejhůř. No jo, ale nevíme, co s těma jeho bodama dělat. Levely potřebujeme na Minotaurovi, protože potřebujeme přesnost. A ještě víc přesnosti. Možná tak nějakou koncentraci, aby měl víc toho. Měl víc energie a zvládnu speciální útoky dávat častěji. Teď jsme se možná měli trochu prospat. Když se trochu životu regenerovali. Tak si dá. Dobře, to by mohlo stačit. A teď se odsaď musíme dostat. Tohle je to bezpečná plošinka. Máme další stromek. Kudy se jde ven? Před. Koukám, kudy se jde ven. Před, říkám. Dobrý, takhle jsme ven, přežili jsme, ale teď ta power gem. No, tady je ten elementál. A sakra, ty jsem si vypnul to kouzlo. Ta část to ubírá. Není tam víc? Odsunul nás do těch bodáků, ten parchan. Utočí na toho, který jediný ho může poranit. Zbráněme, tím procházej parchan. Utíkat nemůže, musím soustředit na kreslení kouzla, který je docela složitý. Kdybychom zkusili, já nevím, jak to hejbat, něčím, něco by na něj fungovat mělo přeci mimo tohohle kouzla, kdybychom s sebou neměli žádného kouzelníka. No, dostali jsme ho. Na ohnivý funguje led. No. Na ledový oheň. No, a tohle je vzdušný elementál. Jak zemský kouzlo? No, tohle to je vodní kouzlo. Je tak. Lektvar a tady je modrý lektvar. To už to neunese. Teď zase rozmnožili kytky nebo co? Tenhle ten závoj, teda pláž bychom měli dát Minotaury. On dává 30 energie a snižuje trochu uhejbání. A Minotaur je vzadu, takže 30 energie pro něj bude pozitivum. A nají se trochu, ostatní už taky začínají minovat. Tak chvíli bude to. Půjdeme na lov. No, musíme pozbírat to jídlo, které se nám tu válí. Měli bychom si vybrat něco za zlatý klíče. Tady byl jeden to zlatý zámek. Dost. Tak ho tam stavit. Myslíš? Teď to musím teda najít. No to radši takhle uložím, protože tady běhat je opravdu nebezpečný. Tak, kde byl? Dveře byly někde tady, poblíž tady odsaď vidět. Dveře jsou tam, ale někde. Nevím, někde tady byly ty dveře. Možná na druhé straně. No, za náma. A zámek byl ale někde jinde. Zámek byl... Zámek je. Zámek byl kde? Nevím, co mi ptají. Vidíš ho někde? No. Jsem zapomněl, kde byl. Asi je tady, tady možná. Jo, tady je. Dostali jsme zásah. Tak teď to musíme udělat už bez chyby. Tak mu dej lektvar, ne? No tak. Tak zvemu zlatý klíč do ruky. Měl bys mu dát lektvar. Jo, čekej, kde je ten zámek? Jestli nám ho zabijou, tak budeme namedlený. Nezabili ho. Teďka ho musíme dojít tamhle. Teď tamhle před námi je to, co jsme potřebovali. A jsou tam boty nějaký. A nic víc. Zlodějský boty.
ochrana 5, pohyblivost 1. Tak nevím, no. To nebylo moc dobrý. Jedině maximálně pro Minotaura. Ten pohyblivost... Jsou tam nějaký tlačítka? Tlačítka tím před náma žádný. Za náma. Za náma. A vedle nás. Za náma taky nic. No, takže to máme boty, které dávají plus 1 pohyblivost. To pro něj je mírně užitečný, dává mu to díky tomu trošku větší přesnost. To nebylo dobré. Trefo. To nebyla dobrá výměna za zlatý klíč. No, nebyla to ideální výměna, no. Kdyby jsme se o to dostávali. Sakra východ je na druhé straně. Detail. Tam je kousek ještě neprošlej, možná, že bychom tam měli zabrousit. Tady na téhle straně, ale tam to bude určitě nebezpečný, pěkně. No, přeběhnu až tam. Dobrý, no. No, třeba jo, no. Dá se tam moc dostat, nedá. Jo, tady je odpočinková plošinka. Nějaký další odpočinkový místo tady nevidím. Máme klub. Tady je odpočinkový místo, ale nezvládli jsme. Musel tam dostat čas. Máme tam něco je. Tak tam jdi. Snažím se. Lek tvár, oživení. Jinak asi nic. Tak, podák jeďte. Jestli umřem, tak... Nebyla ta plošina. Utíkejte, utíkejte. Je po něm. Ta chvíle po alchymistce. Tam je krystal, Henry. Je blízko. Ale musíš tam jít zbytečně. No, to se dá dělat. Neumřít? Pozdě, když jsi mrtvý, tak už ti to nepomůže. Je svítící hovínko. Takže. No. Tohle ta mapa mně přijde jako poměrně prošla. Co můžeme dělat dál? Já si, jo, až na jednu věc. Až na jednu věc a tou věcí je, že tady máme svatyni větru nebo něčeho vzduchu. No. A sakra. Tohle už máme prošli. Já bych spíš chtěl jít dolů tady. Kam? Proč? No protože potřebujeme dolem se dostat do té svatyně. Do té jsem si... Tak jsme ve vodě. Ne ten žebřík. Vedla hned. No, tady na druhé straně. Tady když jdeš správně východem. No. To by možná zrovna tenhle. Jo. Tak se dostaneme k té svatyni. Ale tady ještě jsme měli jednu věc. Kde si uděláme element, složíme akra žába. Bude jazyček. Loupivá žába. No. A bude jazyček. Kradla nám štít. Bude jazyček. Štít se bereme. Jazyk sebereme. Nic se bude hodit. Tady totiž máme... To. Ne, to ne. Klíč. Někdo měl klíč, který jsme našli tam nahoře, železnej, který pasuje do tohohle z toho zámku. Tam je portálek. Bude. Portálek vyzkoušíme. Portálek vede sem. Aha. Se nám úplně nehodí. Musíme třeba jít dolů znova. Tak se nepovedlo úplně. Tady je ten východ. No ale jako kdybychom to věděli, tak bychom... Tak bychom tam bývali byli nechodili. Tak bychom to předtím využili, když jsme to tady obíhali. Celý. No, ale to nám neřeší to, že nevíme kam jít. Víme, tady tudy přesně máme. A kam? Do svatyně.
A co tam? No, tak tam položíme power gemy zbývající dva. Už máme, jo. Máme zbývající dva. A to nám dá esenci. Poslední esenci z těch čtyř. Takže naše další cesta by logicky měla vést Duchu, no. Už máme zemi? Máme, už tu jsme tam umístili před nějakou dobou. Co říká tenhle? To už jsme zvládli. Tak jdeme tudy. Potřebujeme se dostat teďko k té hlavní svatyni zapomenutý řeky. A tam tudy se dostaneme nejlíp tadyhle přes hub. Už je zase v hubu, jo. Když jsme tady, si možná mohli vybrat ještě nějaký zlatý klíč, ne? Tady jsou ty zbrojnice. Tam jsme zatím vybrali kterou? Tu zlodějskou zbrojnici. Sakra, to co tady je? Ty zase amatérské firmy nás posílají. A nejsou tak třeba hezký, ale to jsme zvládli na prvním levelu. Tak to štěstí, no. Ten naším předním neubírá vůbec, ten předním ubírá trochu. To může. No, je to. Tady to nejdřív se zkoukne na ten zlatý klíč. To přijde jako dobrý plán. Vybrat tady nějakou zbrojnici. A byla nějaká květinová. No, to taky, no. Splněná. A ty bychom se taky měli podívat. A kolik máme těch klíčů? Ještě máme tři. To bylo tady kromě jedný všechny, ne? Pak ještě máme v té hrobce, tam asi měli asi zajít. Já odevřu tohle tu. Která to je? Kouzelnická, tady je něco pěkného, takovýhle. No. Ten je lektuár na manu, to nám zrovna je to. A tady máme Orb of Radiance. Koule vyzařování. Energie plus 15, potřebuje koncentraci jeden bod. A co je to dobrý? Dává to plus 15 energie a dá se s tím kouzlit. Umí to zakouzlit světlo. To je místo hulky? No, pravděpodobně jo. Když tenhle ten štít bychom dali někomu jinému. Čekaj, co dělá ten štít? Dá se tím kouzlit? Dá se tím kouzlit, no. A umí to. Světlo. Vlastně ale už má lepší hůl. Možná bychom to mohli dát tady některýmu od našich těch. Komu? Tady Minotaurovi. Dalo by mu to 15 energie. Ty teď dáváš všechno Minotaurovi. Předtím si všechno dával Krysa a teď všechno Minotaurovi. No, musí se střídat, no. Tak taky něco alchymistce, ne? Alchymistce. Tady jsme sebrali kalhoty. Archmága. Plus 3 ochrany, plus 1 vůle a 10 obrana na všechno. To může dát alchymistce. No, pěkný kalhoty s hvězdama. Přesvědčil si mě, tady to alchymistce. Máš moje smolení. No, tak dobře. Takže bys ho chtěl. No a ona má zlodějský kalhoty, který může přidat Minotaurovi, aby nepřišel zkrátka. No toto! Kalhoty kožený vyhodíme, nevím si ty zlodějský, ale ten už je celý ve zlodějským skoro. Kazajku, kalhoty, boty. Nemoc velký na zlotě. No jo, ale tak mu to přidává pohyblivost. No a díky tomu mu to přidává trefu, už má trefu 34. Možná když mu na příštím levelu dáme tu koncentraci a do ruky tu kouli magickou, no. Tak už bude
Koncentrace nám dá 20 many. A magická koule další 15. Takže to bude mít 35 navíc, má 113 teďko energie. Tak tomu bude dávat 148. Tři, jako pomůže, jo. Tři dostane za level. A tomu teda dá kolik? 150 asi energie. Tak, umístíme esenci vzduchu. A co se stane? Nic. Otevře se nám to tady. Takže můžeme do této svatyně prolíst. Říkej nic. Nic efektního se nestalo. Otevřely se dveře. Otevřely se dveře, když jsme k ním přišli. A tady máme dopis. Můj drahý návštěvníku, nejdražší. Nikdy bych neočekával, že se dostaneš takto daleko. Velmi dobře. Je mojí povinností tě uvítat. Jako mého hosta. Mým skromným asi příbytku, nebo co to může být. A setkáme se na vršku věže nebo zámku. Že asi v nějaký věži. Tak dobře, no. To znamená, vypadalo to, když to tady leží. Prokletej kompas. Ten tam nechne. Střelka se podivně kvedlá. Možná, že to k něčemu je dobrý. Jinak nic, tady je pustá hala s nějakýma světlama. Žádný tlačítka. Asi ne, zatím. A tady máme tlačítko. Tady odvírá bránu. Kladový nám. Chemistka dostane. Žabý jazyček. Něco. Měli bychom jí trochu ten inventář poklidit. To všem konec konců. Štědro hladový. Ostatní jsou na tom dobře. No. A tady máme podivný dveře s klíčovou dírkou. Rybníček má vevnitř. Tady magický nápisy nějaký. Pátý element. Tože? Všechna hmota ve vesmíru je vytvořena ze čtyř základních elementů. Ohně, země, vzduchu a vody. Oheň je protikladem vody, jako je vzduch protikladem země. Trochu jinak. Ale bez pátého spirituálního elementu by byla jenom prázdnota, protože by se všechna hmota rozpadla, protože čtyři základní elementy se navzájem vyruší. Ten pátý element nazýváme rovnováha, ale možná bychom měli říkat narušitel rovnováhy. Chceš narušitel rovnováhy? Jsem pátý element. Nebyl to film? Mýtus stvoření, no byl to. Byl to film. To byla ženská, ne? Pátý element. Po skoro nekonečnou dobu čtyři základní elementy byly v rovnováze a všude bylo prázdno. Pak přišel duch a bylo vrženo tvořící kouzlo. Tímto kouzlem byl vytvořen pátý element a rovnováha elementů byla porušena. Tím se vznikl vesmír. Vesmír explodoval do existence. Duchové odešli, ale slova kouzla stvoření zůstala ve smíru. Kdyby byly ztraceny, veškeré stvoření by bylo zrušeno. Zrušeno, ne zrušeno. Zrušeno, no. To zní, když říkáš něco jiného. Odtvořeno. A proto jsou slova
o tvořícího kouzla navždy chráněna na Kixu. Tak to je v prostředku, tam něco svítilo. Tady ty dveře podivný. Nějaký klíček. Tady můžeme Vyšel to všechno. Pokračovat dál. A tady si můžeme zaplavat, protože je tu žebřík, který je ledvém. Tady ještě má je pod vodou. Tady má odbočku nějakou. Co se dělá? Než jdem ven. Třeba jo, třeba něco dělala. No, měl to takový zvuk, který se topí. Rychle nahoru. No, zvládli to akorát. Jak to vypadá na mapě? Tady to vypadá komplikovaně. Tady jsme byli někde pod tím. Tak klubně na druhou stranu. Jdem se tady, jestli tady na krajích něco nemají. Asi ne, je to nějaký pustý hrad. To je svatyně, ne? Nejsou tam tlačítka někde? Neviděli jsme žádný. Tak můžeme pokračovat dál, třeba se sem pak vrátíme. Něco najdem, kdo ví. Další rybník. Zase nestavějí hrady přeci. S rybníkama vevnitř. Příkopy máte mít okolo. Tady je výles. Já tu má něco. Asi ne. Na to tam nějaký tlačítka. Slyš. Ne. No, měli by vidět to... i takhle, když jdeš po šikmu, tak by to měli být vidět. Tady má... Vypadá to tlačítku vhodný. No, mělo by pěkný, kdyby to na krápu takhle jako kráp. Kráp chodí pozadu, ne? Ani ne. Jdem dál. A beř. Ale nahoru. Už stoupáme. Jdem nahoru, nahoru. Začíná to tu být docela zajímavý, no. Hordy knížek. Jestli pak je mezi nimi nějaká, která otvírá tajnou komnatu. To může, jo. No, nevím. Tlačítko tajný, ne? Tajná. Ne, zdá se. Tajná kniha, jo. Komplikovaně to. Chodby, další knihy. A tady něco leží. Náboje. Nechcem. A co chcem? Nevím. Co lepšího než náboje. Co mají tady? Houba. Čtyři houby. A vedle. Tři. Z ty kytky na Proč to manu. Tam má, když to nepotřebuje v takové množství? No tak, třeba bychom to mohli potřebovat. Asi tak nic strašného, tady se nám nebude. Ne, konec. Nic, na nic to nereaguje, jak se nám zbývá. Ale tady něco leží, nějaký papír. Prastará mapa. Papír na téhle mapě je tak prastarý, že se skoro ti rozpadá v rukou. Neměli jsme už jednu mapu takovou. Tady máme pláž, kde jsme stroskotali. Bažinu. Nám to dobrý. Řeka. Les. Tady jsme v tom hradu Nex. Tady jsou nějaký doky napravo od něj. Tady je hřbitov, ostrov, pyramida u Mase, severní stěna, poušť, ruiny Dezarunu, tam jsme procházeli, tady je ta osada Stormbreach. Nějaká maha. Moha, ne? Tady kraken, krakenová ruka. V Krakenově ruce jsme byli. Nebyli, jenom tady v té osadě jsme byli. Tak nevíme. Pěkná to, ano, pěkná mapa. Kam si ji umístíme třeba sem. Tak.
Tady je zase nějaký tlačidlo. No, tak ho zvláštím. A víš, pusté ostrov, potřebuješ mi hodně knížek, aby se nenudil. Tady máme lektvar oživovací, kdo je sbírá. Tenhle si sbírá sniv. Další listina. Okolo osamělých pilířů. Nenech znavené nohy. Nenech se zastavit znavenýma nohama. Kolem nějakých osamělých pilířů. Asi máme běhat okolo, nebo já nevím, nic takovýho. Podivný konec, nic. Co je tady? Nic. Šípy. Asi já vem. Pousta takhle dveří. Lavorej. Velký lep. Ježišmarja, jsi línej. No, no, co se bylo? Vypění to a tenhle lektvar. Tyhle rukavice asi nikdy potřebovat nebudem. Kdo ví. Plátový. Máš tuhle. Tak ty rovnou vyhodím. Nechte si je tady. Tady jsme přišli. Jak se zdá? Co tady? Ale nějaký tři páky. To s nima. Dej se přesouvat. Nic to nedělá. No to tady cvaká. Nic to nedělá. Páka to cvaklo. Nebo si neviděl, že to tady co dělá. Nevím. To jsou dvě rozdílné věci. Teď to cvaklo pomalejš. Míňkrát taky. Asi záleží na tom, kterou páku odemřeš. Zamřeš, sklopíš, naklopíš. Teď to cvaklo jenom jednou. No a jak jste páky sundal všechny? No takhle byly původně. Teď to neudělal vůbec nic. Ne, tak musíš asi víc než jednou. Dvakrát to cvaklo. A tenhle... čtyřikrát. Tak tady to jednou, tohle dvakrát, tohle čtyřikrát. A když dáš jich víc, tak to asi sečte. Pět. Tak nevím, co by to mohlo dělat. Neodevřelo to dveře ani jednou. Tak zkus všechny tři. A tady ještě něco leží. Je to ty rukavice, které jsme tam nechali. Nic. Nepotřebuješ ani nepřítel, jsi schopný se zmást sám. No. Tak. Jaký tyhle ty. No, tak kam teď? Před. Před nemůžeme, je to tam zamčený a neodvírá se to. Zad. A jsou nějaký tři osamělý sloupy, bych řekl. My se dalo považovat za sloupy. Tenhle ty. Pilíře, myslím. Pilíře, no. A chceš kolem nich běhat jak blbej? Ale teď to cvaklo jednou. No tak běhej. Ještě dál, jo. Teď to taky cvaklo. Teď to cvaklo taky. No tady se to objevilo. Dvakrát V. To může znamenat. A mě ptají, zkus kolem o těch ostatních běhů. Není to 2, 5, jako římská číslice 5? Kolikrát to celkově jsme tady běhali? Čtyřikrát. To je asi nějaká nápověda. Taky zase nám. Ne. To jsou ty ostatní, nebo že by 2, 5 znamenalo 5 dvakrát, nebo... Se koupit dělu, strašně. Mám to pohodu. Čekám, kde se tam jde, třeba tudy. Slyším nějaký syčení. A tamhle je co, jaká nestvůra. Má to hodně hlav. A tady je druhá. Mě to zabijí. Si to zabijou. Jo. Nepustu zabije tebe.
Nic moc jiných možností není. Hodíme potom. Tak rozstřílí to. Umí to taky střílet pět věcí najednou. No, to je. Tak jo, ťaflo na to. Tak to je taky jedný ťaflo. Ty na silné údé, otrávilo to snipa. Takhle uhřel nám bojový mák. Tak ho voží, že se kdo má ten lektor, oživovací. Krysa. Ne. To by si mohla dát protijet. A ještě tam byla jedna, ale tenhle je stvůra. Tak ji zabij, milý Lojzo. To není pěkný. Tak ji zab. Pěkný to není. Ještě ji slyším, jak tady někde pobíhá. Kdo má léčící lektvary, musíme je rozdělit. Jeden každému. No, to kde může být ta druhá mrcha. Napředu. Je nepěkný, takhle to tady pustí a najednou na nás vyhodějí nějaký sedmihlavý příšerky. No, kolik to má hlav? Žum. No, nedivil bych se. No, ale to sedmi hlava, staň. To měla mít jenom sedm. A někde se schovala. Tak ji najdi. Problém. Nemůže být. Tady, no, zároveň otrávila, tak pojď. Pojď k blíž. Když už se stříhají, tak stříhajme. Musíme uhejbat, tak teď už to budeme stříhat. To je nějaký agilní. To je špatný. Kolik to má těch hlav? Hodně paralyzovala. Rysu. Nesmíme se nechat trefit už. Má dost energie. A aspoň, že to hoří pěkně. Má energie, má energie. Dobrý zásah. Potom, ještě ne. Sliv je paralyzovaný. Ale ono to má nějak hodně hlav. No. Umřel sniv. Zase. Ne. Teď umřel tam ten druhý a teď umřel ještě tenhle. Nás někdo umře. Můžu léčit. Bude muset ty krystal, jak se zdá. Jo. Buď a nebo. Ale ona to umřela sama. Dohořelo to. 8 se zkušeností za jedno a tyhle ty mrtví nezískají zkušenosti. Ale já se jdu oživit ke krystalu. No běž. Kudy se tam dá, tudy ne. Co se ti k tomu dá? Tady náhle leží nějaký náš šíp. Nazadu. Počkej, ty šípy. Ona nezbírá, nebo to padají z nich? Já nevím. To mě ptaj. Štěstí krystal není zas tak daleko. Není zas tak blízko, no, to je pravda. No, tyhle ty nestůry, jestli si k tomu vylíhne ještě víc, tak co teda nebude mít radost. Saně. Že by se měl líhnout. No, tyhle se tam taky objevily nějak, jako když jsme oběhli ten sloup, mi přijde. Možná si to nepřepadne cestou. Doufám. Neodevřel si tenhle postranní vchod, tak je neodevřel. No, přišli jste o zkušenosti, víte o tom. Ale kozla dostal level. To znamená, že mu teďka můžeme dát tu koncentraci. Do ruky mu teďka můžeme dát místo štítu tu magickou kouli.
zajímá o sebe. Tady je. To znamená, že on teďko si umí zakouzlit štít taky. Protože má koncentraci na jedničce. Už není úplně. To nestihneš kouzlit. No, tak může. Důležitější samozřejmě je to, že má teďko víc many. Many. A to konkrétně... 146, jo? No. To není teda nejvíc, pravda. Na jednu ránu sekerou potřebuje 80, takže 160 na dvě. No ale těch 14. Kolik jsi říkal, že má? 146. Tak jsme zpátky. Zkusíme ty ostatní sloupy, ale které jsme to zvládli, to já nevím vůbec. No je to kouzelník, no. Dobrý. Se mu to rychle již dobije, ne? Když mu vyplejtvá jednu, tak běhám dokola jednou to cvaklo. Druhou, po druhý to cvaklo. A teď se to i objevilo. 3-3 to tady napsalo. To by to mělo znamenat 3-3. Tam to bylo 3 a i. Předtím bylo 2 a V, takže budeme to brát jako 2-5 a 3-3. Zatím žádný nestudy neslyším, co je pozitivní. Kde je ten poslední sloup? Tenhle jste asi. Já přejel jsem. Se vrát. To necvaká. Jo, jednou to cvaklo. A když to oběhneš výstrav, a druhý. Se něco změní? Nevím. Tam to je nápis. 1, 2. Tak to není to pořadí. 1, 2, 2, 5, 3, 3. Jako první 2. No. Druhý 5. Třetí 3. No ale to ti moc nepomůže, ne? Můžu tam nastavit, aby to cvakání bylo podle toho. Tak já se ztrácím. Tady. Tak je tu další, dvě jsou tu další. No, to je špatné. Co jsi mě dělal? Dělat, že tu nejsme. Furt cvaká. Tři jsou tam. Tady někdo umře. Pa, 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 pa. Jo. Někdo jo. A já myslím, dá se tu manévrovat. Já myslím, že vím, kdo všichni to bude. Všichni nejspíš. Ale musíme nějak organizovat. Ale to nepůjde. Jednu rychle zabij. Sakra, jsou tu všichni tři. Smith umřel. Utíkejme. Já nevím, kudy se jde pryč. Oni jsou nějaký agilní tyhle stvory. Musíme utíct, utíct. Ne. Sniff neumře, ale... Zatím. To přijde, neboj. No, naše dva kouzely, nebo ty zadní řada umřela celá. Tak a jsme spadli do vody. No, takže tři. Předtím jsme se měli problém, to se vypořádalo se dvěma. Teď proti nám jdou tři. Možná, kdybychom se na ně měli připravit. Třeba nějakýma lektvarama. Změnit snifa na medvěda. Hodit nějaký štíty, možná neviditelné, kdybychom si mohli začarovat. A my tam dojdeme, aniž bychom umřeli. Si nás zase přepadne něco cestou. Všichni no. Jsou zraněný. S tím počítej, něco nás určitě přepadne. Tohle ty nestvůry opravdu nejsou na to vybitý. Otázka je, jestli to dopadne. Počkat, až se nám to nabije. Co tyhle ty dveře tamhle, ty tam říš? Jak by se mohla dá odevřít?
Sliv umřel. Dostal ho jed. Jak se tam může dát jít dovnitř? Snifíka zabili, jo. Dostal ho jed. Se to nabilo, ještě furt ne. A tady je tlačítko, to jsme už zmáčkli. Ale co celou dobu to tady chodíme, je to tady na tlačítko. A já to radši uložím, než tam vlezu. Aby tam nebylo něco zákeřného. Jsme to měli prohledat dřív pořádně. Jo no. Není každý den posvícení. Ale betna. Už nás nepřepadne. To byla opravdu nepříjemná zkušenost, protože tady tenhle ten výklenek. Zatím nás nepřepadla, a teď taky ne. To přijde. Hele, zlodějská helma. No, ohňová bomba. Vybavení pro no, nevím, jestli zlodějskou helmu. To už je celý. To jo, no. Ale on má tuhle tu z té medvědí kosti, ta dává 4 síly. Mně přijde jako přece jenom lepší pro něj, on na té síle docela závislý. Lepší 4 síly než jedna obratnost. Ale helma je to pěkné. Teprve teď jsem se to nabilo. Ten zámek vypadá docela vysoce, jako, je tak 20 poschodí. Je. Počkej, tak teď musíme nějakou strategii zaujmout k tomu, jak se vyrovnat. Zabij to. Jako chci zajímat strategii, prostě to zabij. No tak, abych zaujmul strategii, možná bychom mohli tady koze udělat jeden lektvar na to, na energii. Ne? Proč? On tomu dá 5 energie. A tady kryse udělat nějaký lektvary na pohyblivost. Můžeš to prostě domlátit. No stejně bude muset jako ty lektvary jednou udělat. Máme 11 kytek. Dělám jeden tenhle koze. 151. To by možná pro začátek stačilo. Dělám nějaký na to. Na pohyblivost. Párik udělám aspoň 5. 2. Zas tak moc těch kytek nemáme, že 3. Ale tak co s ním budeme dělat? 3. Uděláme si zahrádku. 2, no to bych chtěl. 4. To dá všechno kryse, jo. No tak krysa potřebuje pohyblivost. No to je jenom jeden bod. Sleduj, kolik to dává. 17 až 45. A trefu má 44 na týhle ruce. No, 46, to nebylo moc. 18 až 47, 48, 19, 49, 19 až 50. A bok, to je drahý. A o 10 lepší to trefu. Bylo dost drahý. No ano. Tak počkat. Takhle si dá štít. Tenhle si dá štít. Tenhle si dá taky štít. A ještě jsi tam měl na tu hůlku, že si to... Co? No. Ten... Předu, ten mák. Má na hůlce, že dává ohnivý štít všem, ne? To nepotřebuje, nejsou ohnivý, ne? Nějaký otravný spíš dávají kouzla. Tak, kde jsou? Tamhle jedna. Potřebujeme zabít aspoň jednu. Netiká. Tak to dvě. Jedna.
Teď. Utíkejme, utíkejme. Žijeme, jak jsme na tom. Tak jo. Teď to prohrajeme. Asi tohle nezabijem. To nahráváme, to jsme dlouho nedělali. No, se na nás vrhli. Já jsem jich se nechal klíčet, měl si dvan. No jo, no. No. Co se dá dělat? Máme to uložený po té, co jsme vyrobili ty lektvary? Doufám, že jo. Štíty máme. Připravíme si nějaký další kouzla, co známe. Víš co, sniff. Ty si dáš body. Aspoň jeden bod sem. Koza má rozdělený body. Bude házet pro začátek. Tak tu krysu změň na medvěda, ne? Jo, na medvěda. Připrav se na změnu na medvěda, to je tohleto. Až vystřílíme základ, až nás obklíčej. Takže... Ale, že myslíš, že se trefili za vzájem? Ne. Plivou docela často. Jde na medvěda připravená. Toď. A tenhle ten má tu hůlku, zkusíme příště tu hůlku. Paralyzováme. Paralyzovalo to nebo ne? Ne, bude paralyzovaný. Už je, medvejduj. Musím vylepšit. S tím docela dobrý, s tím medvědováním, už se změnil zpátky. Musím ho vyléčit, z toho jedu. Tak teď můžeme chvíli zase házet. Připravíme si fireball a iceball. Máš nějaký protijet? Někdo by ještě mohl nějaký někde mít, ne? Tady jeden. Pomíná se nenakazej znova. Tak. Já bys počkal, že se jim dobije trochu. Tamhle, nevědky. Tamhle je. Vystříhá se na velké na ptáky. To upílá se na to. No, jo, sniv je paralyzovaný. Je otrávený zase. Z toho budu muset vy... dostat obry. Sniv dostal sílu vůle. Pozbíráme své zbraně. Sniv to nedobije, když tak mě se uvaří. Má 7 to ubírá, vidíš to? No, ale teď jsme měli... Tak já mu radši tři jenom teďko. Takže pojď, jak to bylo. 1, 2. Dvojka je tohle. Takže to by mělo být 1, 2. Ne, tak to je obráceně. Všechno obráceně, to 5. 1, 2. 2, 5. Takže to je 2. Teď 5, to je opak. Dva, tři, čtyři, pět. A teď 3. To je 1, 2, ne? Tudle. No, ale 3 je 1. Tohle určitě, ale tohle to byla 4. Ne, to je 1, ne. Dobře, to zkusím takhle. Dobrý. Já mu asi ten lektvar uvařím. Jak byl ten protijet, pamatuješ si to? Mm-mm. To byl... Zelená a žlutá. Červená? Hm. Ale oni jsou jedna... Uvidíme, co to napíše. Jo, dobrý. Tak. Slyším zase nějaký šuštění. A to neslyším rád. A protože se bojím, tenhle díl tady ukončíme.
Pokud jste zvědaví, jak to bude pokračovat příště. No, tak to se dozvíte rovnou To teď. se dozvíte příště. Protože my jsme mistři útěku a vy se přihlašte k odbíranějšího kanálu a dejte nám palec nahoru. Ahoj.